jsem Cyrano. Cyrano z Bergerac, básní. Co zůstává mi ovšem hádankou, je tvé jméno. Soudě dle kostýmu je na měsíci dom. To, že smí jako první pohár pozvednout, na zdraví prvního měsíčňana. Náš nejnovější přítel z toho mnoho nemá. Jeho rty nedotkly se vína. Ať tedy sejme přilbu. To když nemůže. A nebo ještě hůře. Co když nezná víno? Přivádí na myšlenku. Hleďte. Stará dobrá země. Což nemá právo potěšit se též z našeho úžasného. Já se sem vydám. Hele, první poselství blížící se země. Tak to je ten váš svět. Čarodějnice. Ano, ale nejsou podivuhodné. Víte, když já na kouzla moc nedám. Tamhle tají také už moc nevěří. A pojistila se tou vaší vědou. A tam dole, tam už se létá úplně po vašem. Přesně podle zákonů vědy.